Vzhledem k tomu, že pro většinovou společnost je bohužel pořád normální, že zvířata jsou jako majetek a že někomu patří, s čímž já nesouhlasím, tak je to vlastně pro mě v pořádku tam chodit a brát je, protože si nemyslím, že někomu beru jeho majetek. Je to všechno prostě jenom o záchraně života. Takhle na ty zvířata nahlížím jako na sobě rovný a nevidím důvod, proč bych se měl někoho ptát, abych mohl někomu zachránit život. Myslím si, že tohle potřebuje nějaké svolení.